Takže lidi, a vítejte u dalšího videa z World of Tanks, hrajem Modřany. Mám tu zase moc na hlas. Hráli jsme teďka osmičky, ty dopadly špatně, dobře. A pak špatně, takže teďka bychom si mohli zahrát šestky, protože... Ne, to je osmička. Santi, už to stahuj zpátky. A pitomý barák. Jakmile vidíš, že tam máš dva, tak už to otáčej. Nějaký, jenom že tam je jedna. Já to mám tři. A máš k tomu... SRVčko a ten, co je na konci, zpátky ke kepu. Mko na kep zpátky na náš a Breťa, Cromwell a já pojedeme na jejich kep. Jo, je tam i Rudy. No Santi, ty to oběť okolo SRVčka a pojď přes město k nám. Já nechám, proč VG dělalo Rudyho Polskýho. Já Dingle, 8-5 Goldem. Protože Rudy je sice sovětský tank, ale je tam polská posádka. Je. Chce to nalet na cap. Tak oni to udělali pro ně, abys mohl si vybrat. Ale na cap. Ale teď jo, ježišmarja. Ale. Já tam nevyjedu. Jo, tady to hodím. Beží. Já vám pomůžu s kepem. Tady kepem s tím Cromwellem, protože my na ně vidíme. Proč on a právě si vyřadil tím náletem posádku tý té padině. Jo. Aha, jo. Jenom ono to pak cíplo celkově. Výborně. Dobrý, mám jenom 162, to je aspoň, aspoň vypotřebujem ty normální nálety. Ty bomby nechám. Co tohle sakra je za hnus červený? To jako si budu natírat na prst, aby se mě vyléčil? Kdy to mám do krve tam dožrané, to maso. Na tom palci. Tak se připravte a jdem na další bitvu. Jau, zatracená ruka, nemůžu ani položit myš na... Co? Ale nic, jsem dneska odpleveloval zahradu v rukavicách a stejně, když je ten pichlavý plevel, tak to pronikne skrz. No a co jsi měl za rukavice, jako že nejma to nepronikne. Já jsem měl normální latexové, ty zahradnické už dávno nemám. Hele, ber si kožen pracovní, ty jsou perfektní na tohle. Ale s těma nejde vytrhávat malý plevel. Jako kdybych měl přímo ty kožený, co jsem mýval tehda v práci, jak to bylo přesně na ty ruce a mělo to tu ochranou počívku a i proti řezům, tak ty byly fakt luxusní, ale ty stojí okolo 1200 korun. To nebudu dávat ani náhodou. Na 45 korun koupíš klasický kožen rukavice prstový, prosto perfektní. Ahoj. Nemačkejte někdo to kvěčko. Já je na zahradě taky používám a jsem s ním velice spokojený. Já nevím, já mám prostě rád kontakt s přírodou, přímo ručně. Tak jednoduše. No, no, určité riziko, například, když vytrháváš kopřivy, tak taky trochu... Jako kopřivy mám vyloženě rád, do těch si namáčím obličej. Pojedem doleva. Jsou zdravý. Viděl? Akorát, že nejhorší, když ti kopřiva spadne do trenek. A pak pálí jak svině. Je, tak to... Albera. A ještě si tam dáš alpu, aby to palilo ještě víc, a pak koňskou mast, to je nejlepší, tyhle. Kdo by to pal? No, Víš co, Santi, to vyzkouší jenom pravý chlap.
Ale na video to zkoušet nebudu ani náhodou. Vy viděli, jak máš malýho, že? Zachyli. Jak to tam tady? Máš malýho, nebo co? Co? Že bys dostal ban za to. Myslíš? Jo. Jako dostal bych ban, nedostal, když bych to dal na 18+. Dostal. Takže to, že se tam slíká ženská, že si masíruje prsa, tak je na YouTubeku normální, a to, že tam si stačíš ruku do trenek a dáš tam kopřivu, tak ti dej ban? Jo. Ah. To je hrozná realita, ty vole. Tak to by ženská, to je jednodušší. A Rašide, děláš si ze mě srandu? Rašid má houfnici. Ne, nemá. On má normální dělo. Rašid je poslední dobou nějaká velká nůbka. Vy jste teď zašli? Ne. Přestaň mluvit, ty kýdlo v garáži. To je klanové. Kolibrik. Já nevím, kdo to je. Kolibrik. Ježišmarja, tak si uprav mikrák, sakra už. Spím tady. Banane. Ty se zavíraj oči. Banane. To je fakt. Banane. Co je? Dej si kovluvu. A vychodni. Nechcu. Víš, co tě nabudí? Vem kostky ledu a strč si je do trenek. Zadělal jsem celý barák. Je to lepší? Ale... Pazeme, co jsi tam proboha dělal s tou KV2? I po trati mi daj prostě munici, pas, jach. Ne, já odhaluju bok. Uj. Takže nálepce a pak ty tady zvazila. Predigeren. Čo neseš mrtvý, víš o tom? Já to vím, že to užíš být, to je blíž. Já vím, já jsem se tam špatně zabočil. A rady si víš, že tam toho uděláš totální píčovi. A Rašide, proč nejedeš? Proč tam stojíš? On je tupej. Jeď sem a farmi tuhle. Tam máš barák, tam... Kdy jsi měl tehda pomoct tomu pazememu? Jako, baráne, a ty jsi... A Rašide, tohle je týmová hra. Tohle není, že to hraješ jako bod na publiku. Banane, a ty si divíš, že jsem ho zabil. Myslíš, že je to výcvik, asi nebo já nevím. Kurně. Takhle, tady si schováš za barák a spotneš si to, jestli to máš, jako to máš poslat. Hele, a ten Arašid se diví, že jsem ho zabil. Hele, já jsem úplně posádku, tak mě ani o tom nehovor. On vyží kave dvojice na vrch věže, OK. A tohle se moc neschováš. Tak jdeme. Tam už jsou jenom 2, 8, 5. KV dvojka, pál. Tam. To je vrlo, škoda. Munice. Pojďme rozfarmit těch, vole, to nekypne. Ale kdo ho zabil, já nevím, kdo ho zabil. Mě to neukázalo. No, 1T34 KV dvojka ještě nabíjelo. Zajímavý, mě to neukázalo, že ho byl někdo zabil. Jak půjdou na kip ty boti? Nebo ho spíš zabila KV dvojka, protože munici neměl poškozenou. A měla KV dvojka kill? Nevím. A tak ho zabila MK bez toho, že by mu poškodila munici, zajímavé. Tak asma kanonýra, že jo, to dává sko i instantně. To byla děda. Byla to ale přesná trefa určitě. Tady je někdo, jsem spokojený. Tady je. MK. A tady je
Adamko, to dáš. Tady už trojím půl týku, že jo? Jo, ty seš přece OP hráč. Dívej, jak to dáváš. No. Munice. Nice. To aha. To probíl. A já jsem prdel. Ne, ne. Adamko. Pojď. To je 34, pojď, zap to. Zap to. Zap to. Zap to. Ty vole! Ty se žalud, proč to trefoval do věže? To nebylo do věže, to bylo do podvozku. Nemám na to. Nemám svůj den. Ach, pána jo, mě se prostě nedaří, neřešte to. Kdy žalude. A škoda, prohra se věřil a jde mu věřit, že to pak dá. Ty vole, pro...